special place in the history of our nation, in the heart of Europe. It used to be the residence of the Czech monarchs, and since establishing our republic in 1918, the residence of president of our state. I am pleased it's hosting this groundbreaking conference today. Europe has many difficult problems right now, and we meet here to discuss solutions. The most serious problem is that Europe is suffering from aggressive war. Russia continues in its unfair aggression against Ukraine. Vladimir Putin is just not open to negotiations. His only goal is the conquest of the land. Russia's action from the last week confirmed it yet again. Holding the referenda in occupied territories was a dirty trick. The international community cannot take it seriously. Ladies and gentlemen, the presidential flag, the standards flying above this castle, bears the motto, truth prevails, which means truth wins in the end or truth defeats the lies. This motto was giving us hope in hard times, in times of oppression. In the war in Ukraine, we see a reflection of our own past. One of the lowest points in our history was August 1968, when Moscow sent tanks to my country to destroy our efforts for more freedom, known as the Prague Spring. This sums up our experience with the policy of Moscow. Many of you have the similar experiences in the history of your countries. We understand it is tough to face evil, but we also understand that truth does win. It can take time, but in the end, we all know in our hearts that Ukraine will win because the truth is on their side. Meanwhile, Ukraine needs our own... V mezičase potřebuje Ukrajina, abychom ji i nadále podporovali. Evropané musí potvrdit hodnoty, které nás spojují, hodnoty lidských práv, vzájemného uznání a právního státu. Hodnoty prosazované Václavem Havlem, slavným zástupcem naší země a prezident nezávislé České republiky. On vnímal Evropu jako úkol ve svých pojednáních a je tedy třeba se tomu věnovat, je třeba postupovat angažovaně a uceleně. A my, toto společenství vzniklo na těchto myšlenkách. O co se snažíme? Snažíme se, aby tato skupina byla fórem neformálních diskusí o aktuálním dění v Evropě a nad rámec Evropu. Měli bychom mít dostatečně flexibilní strukturu, abychom se mohli setkávat. Bez pochyby nebudeme ustanovovat další evropskou organizaci. Nechceme nahrazovat stávající formáty spolupráce, těch již máme celou řadu. Ani nebudeme upravovat a připravovat žádné oficiální usnesení dnes. Je to jednoduché, chceme upřímně diskutovat o společných zájmech i o sporných tématech. Je tady celá řada výzev, které vyžadují naší spolupráci. Hovořil jsem již o míru a bezpečnosti, ale to není vše. Rovněž je tady inflace, vysoké ceny energií a tedy důsledky války v Evropě, dopady na naše dovážené zdroje a to ohrožuje naši bezpečnost. Musíme rovněž
posílit transformaci k obnovitelným zdrojům, bezpečnost, řešit nelegální migraci a celou řadu složitých problémů, které vyžadují naši energii a způsobují naši nevýhodu v mezinárodním obchodu. Naším společným úkolem je vytvořit neformální platformu všech demokratických zemí v Evropě, kde budeme spolupracovat, sdílet nápady a hledat řešení za účelem prosperity a míru na našem kontinentu. Chci velice vřele poděkovat Emmanuelovi za to, že přišel s tímto nápadem, a Charlesovi, který to realizoval a úzce na tom s námi spolupracovat. A rovněž je třeba poděkovat vám všem za to, že jste přijali naše pozvání. Celá Evropa se dnes setkává v Praze, abychom diskutovali, čeho můžeme dosáhnout společně, abychom dosáhli míru, posílili spolupráci a dosáhli prosperity. Tak, pusťme se do práce. My jsme pro dnešek vybrali určitá témata, týká se to především míru, stability, energetické bezpečnosti a ekonomiky. Po plenárním zasedání se rozdělíme na kulaté stoly a budeme podrobně diskutovat o jednotlivých tématech. Rovněž bude dostatek času pro celou řadu bilaterálních setkání a večer se opět všichni setkáme na večeři a společně budeme diskutovat o společném výstupu. Dámy a pánové, doufejme, že to bude užitečné a inspirující zasedání. Děkuji, že jste dnes přijeli. Vítejte v Praze. To nevadí, tak to se rozdělíte v blízké široké, kde tam stavil Tonda a třetí kamera je totiž na těch větších, je tam vše. No, takže to, si to rozdělte. A co je víc na ose, to dělá to, a to se tě udělá detaily. Jo, že vás uvidím, že vás toho nevím. Jo? Děkuji. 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 Děkuji.